Táborové hry, stanování a výlety k velkým prázdninám prostě patří. Možnost užít se letního tábora už ale není tak samozřejmá pro lidi s handicapem. Zažít opravdový tábor se vším, co k tomu patří, můžou na Jindřichohradecku klienti otevřených oken. Zapsaný ústav vyjíždí tábořit pravidelně každé léto. Na jubilejním 20. táboře máme letos 38 klientů a jsou to klienti z několika skupin. Jednak jsou tady děti z programu 5P, to je taková dětská část tábora, potom jsou tady klienti z chráněného bydlení jak z Dačic, tak z Jindřichova Hradce a potom jsou to také klienti našich ambulantních služeb. Někteří klienti s námi už jezdí celých 20 let a někteří klienti jsou letos poprvé, protože jsou třeba prvním rokem zařazeni do programu 5P. Prázdninové dobrodružství otevřených oken si užívají malí i velcí dohromady. Nejmladšímu táborníkovi bylo letos 8, nejstaršímu 64 let. Je to tady velice pestré a mnozí si tady odžívají své dětské hry a někteří jiní třeba i babičkovské pocity a mají tendenci pečovat o ty mladší děti. A vlastně my děláme ten tábor takto integrovaně asi 10 let a hodně se nám to osvědčilo, že jsou zde klienti z různých skupin věkových a moc krásně si vycházejí vstříc a je znát, že ta spolupráce napříč věkovými skupinami přináší dobré ovoce. Pohodu a zážitky zařídila klientům letos 20 dobrovolníků. Právě na jejich nasazení celý podnik stojí i padá. Do tábořiště přijíždí ještě před samotnými klienty, aby se dopředu postarali o jejich hygienické i pečování potřeby a samotný program tábora uspůsobují tak, aby byl opravdu pro každého. Třeba letos bylo totiž mezi táborníky 11 vozíčkářů a 3 nevidomí. Jsme tady od soboty, my jako dobrovolníci, klienti nám přijeli v neděli a máme letos téma Medvídek Pu. A v pondělí jsme zažili veliký věci, protože jsme tady měli takovou velikánskou dopolední strategickou hru, kterou jsme si všichni užili, i klienti se aktivně zapojili, takže bylo to parádní. No a odpoledne jsme chodili po stanovištích a plnili jsme různé úkoly. No a co nás ještě čeká, tak pojedeme na výlet. Neřeknu vám úplně kam, necháme si to asi jako tajemství, ale navštívíme i zoologickou zahradu a budeme opékat buřty. Jako na běžných táborech si i klienti otevřených oken užívají letní dobrodružství v týmech. Mají vlastní hymny, trička a nebo táborové pokřiky. Máme týmy, jsme celkem 4, takže začnu od jedničky, Lichá kopítka. Teda Lichý kopítka, pak jsou Krištůvci rozlítání, já jsem Tygří oči, tady vlastně s Nelou, s Drahou, s Barčou a tak, a potom čtvrtý tým je Lesmedes. V Chlumu u Třeboně se i tentokrát tábořilo celý týden uprostřed měsíce srpna a dobrodružství nachystala otevřená okna i mimo rekreační areál. Tady bývá jako lanovka, že přijedou různí jako odnikud lidi a udělají nám vlastně lanovku, že jezdíme a zítra jedeme do Borovan, do safari. Letní tábor nepořádá zapsaný spolek pouze pro svoje klienty. Vždycky se najde místo i pro děti a dospělé s postižením, kteří sociálních služeb oken nevyužívají. Náš tábor má takovou celostátní působnost, ale máme omezenou kapacitu. Ona ta informace o našem táboře se většinou předává od úst k ústům a to většinou mezi maminkami, které jezdí se svými dětmi do lázní. Takže z těch lázeňských pobytů se nám potom hlásí klienti. Nám je hodně líto, když je musíme odmítat, pokud máme naplněnou kapacitu. Zatím nejvíce jsme měli 42 klientů, ale to už bylo opravdu hodně předimenzované, takže do těch 40 je to akorát. Otevřená okna neberou lidi s postižením kempovat jenom do areálu v Chlumu u Třeboně. V minulých letech se tábořilo třeba taky v Lutové nebo v Mrákotíně. Z Chlumu u Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika.